se zeptám, jak se vám zápas líbil. Slyšel jsem, že jste měl premiéru na Chodově. Byla to moje premiéra na Chodově, musím říct, že to byl impozantní výkon od chodovských a smetli jste jak párný válec. A florbal jako sport, líbí se vám to, hodně dynamická hra, padá i docela dost gólů. Líbí se mi to, musím říct, že pro mě to není úplně častý sport, nicméně na, jako pro diváka je to hrozně zajímavý. Jsem florbal sice párkrát hrál ještě za gymnaziálních let, ale někdy jsem se do toho nedržel nějak více, takže musím říct, že to byl krásně strávený večer dneska. Říkal jste, že zkušenost s florbalem jste měl, ale že jste byl na nějakém utkání Tatranu Střešovice, je to pravda? Je to tak, vlastně já jsem z Prahy 6, takže kousek ode mě od domova je sídlo Tatranu Střešovice. A vlastně když Tatran asi 4-5 let zpátky hrál na poslední finále, ještě v O2 do superfinále, tak jsem tam byl návštěvníkem. A říkal jste, že jste byli na superfinále, tak co říkáte, že na tenhle zážitek, že relativně jako malý sport, řekněme poloprofesionální, ne amatérsky, dokáže na jeden den vyprodat takhle velkou halu, jakou je O2 Arena. Myslím, že to je super, vlastně to přidává hromě tomu sportu na popularitě. Když se tady bavili s kolegami, tak vlastně je to jeden z málo sportů, kontinuálně roste členská základna, což je v dnešní době unikátní, když se kráte na fotbalový svaz, tak je mu klesá každoročně počet členů a vymírají ty kluby, když to v tom fotbale to vlastně celé buduje a zažívá to hromný můj. Zeptám se, máte na sobě růžovou šálu, takže nějaké informace jste dostal, tak co říkáte na tu myšlenku, když se sportovci zapojí jako do charity? My jsme vlastně vydělali za ten měsíc v růžových dresech přes 180 tisíc, tak co by a charita? Mně se to hrozně líbí, tato myšlenka, když se propojuje sporty s tou pomocí potřebným. Zároveň si myslím, že všichni nemají spolehat pouze na stát, že stát přijde s tou pomocnou rukou, ale je super, že se vlastně i občanská veřejnost prostě dokáže dát dohromady a sjednotit se a sezbírat peníze na dobrý účel, což právě třeba ta nadace Pink Bubble rozhodně dokonce zná v minulosti a i v minulosti, když bych věděl, že tady dneska bude se víc přispívat. No, na to jsem se právě chtěl zeptat, jestli byste mohl popsat, jak jste se vlastně zapojil. Je to taky strašně ceníme. My jsme udělali takový prohlášení, že za každý gol domácích daruje 500 korun a zvedím tomu, že padlo 7 gólů, tak to bude částka 3,5 tisíce. To jsem chtěl říct, to bude takový zavnější. Vy jste trošku netrnuli, když soupeř odvolal brankáře, přece jenom to tam... Říkal jsem si, že to tam vždycky padalo, ale tím, že to jde na dobrou věc, tak to si rád budu postádat. Zeptám se, nedá mi to se nezeptat, co sportovní haly vlastně v Praze obecně mě přijde. My teď obecně zpracováváme novou koncepci rozvoje sportovní infrastruktury. Zabýváme se i těmi staršími objekty. Praha má samozřejmě nějaké mezery. Největší mezeru je velký Strahovský stadion, obří sportovní areál, který dneska slouží víceméně jako tréninkové hřiště Sparty. My jsme v útrobách asi 100 nájemců, jsou to drobní nájemci, kteří tam mají kanceláře, sklady, plus je tam nějakých pár sportovních institucí, jako ten zkušený klub, potom posilovny, solárka, fyzioterapie. My se zamýšlíme, co s tím vlastně dál. Nicméně jenom vůbec zasanovat současný stav třeba na tom Strahově, tak to je investice kolem miliardy. Nicméně společně s IPREM, to je institut plánování a rozvoje hlavního města, jsme vytipovali zhruba 30 lokalit v Praze, kde by se do budoucna mohla rozvíjet sportovní infrastruktura a tím cílem si myslím, že nemá být, z mého pohledu, podporovat nějaké monotématické velké haly, ale právě se zkusit postavit i multifunkční areály, multifunkční sportoviště, jako je třeba i tato hala, a aby toho mohli využít vlastně více druhů sportů a nebylo to jenom monotematicky zaměřené.